Tak já znám Jirku hodně dlouho, dlouhý léta, ještě v dobách, kdy v podstatě působil jako primátor města Pardubic, a myslím si, že jako člověk prostě splňuje všechny hodnoty, které by správný senátor měl být. Tak je to člověk, který má plno životních zkušeností, je to i zkušený politik, působil jak v komunální politice, teď samozřejmě v té centrální státní, a myslím si, že jeho rozhodnutí, který v podstatě dělal ať už jako primátor nebo jako senátor, tak vždycky byly ve prospěch tohohle města. Tak myslím si, že jak těch posledních 5 let už není až zas tak úplně, řekl bych, zuřivým fanouškem, nicméně pamatuju si, že za těch posledních 15-20 let, kdy jsme měli v podstatě jakýkoliv důležitý utkání, tak na něm nikdy nechyběl, stejně tak jako nechyběl na jiných sportovních akcích, které neměly třeba s naším sportem nic společného. Myslím si, že to byl primátor a v současné době senátor patriot, který nevynechal žádnou akci, kde by se mohl potkat jak vlastně s občanama Pardubic, tak samozřejmě s těma, který to město reprezentují, což jsou v tomhle případě sportovci.